Takže jsme u nemovitosti, kterou máme v současné době na prodej, jak jsem zmínil. Je to dům, který má své jméno, jmenuje se Dům u Modré lišky. Modrou lišku uvidíme přímo nad vstupem, namalovanou krásně. Abychom se zorientovali, tak tady po mé levici je známá Werichova vila. Uh-huh. Po mé pravici je Lichtenštejnský palác. A tady máme kampu, jaký známe, a Karův most, takže opravdu, jestli můžeme být více v tom historickém jádru Prahy, tak už prakticky nemůžeme být, protože jsme na Karlově mostě téměř. Jenom můžeme tamhle prohlédnout skrz domy, nebo... Vidíme Karlův most, ano. Karlův most. Mhm. Tuto nemovitost má na starosti můj kolega Nikola Spětník na prodej, takže on nás provede, ukáže nám ty zajímavé části toho domu. Takže já vás tady představím, Nikola Spětník. Dobrý den, Hruška Stanislav, tak. Dobrý den. Vítám vás u domu. Jenom pardon, ano. Pozor, máme jenom jeden port, jo? Takže se k sobě musíte trošku tulit. Já si myslím, že to bude slyšet. Budu se snažit. Já budu se takhle tulit. Já jenom, jak jsem možná zmínil, než jsme sem došli, tak modrou lišku máme přímo v erbu. Ano. Je to dům z roku 1644 a spousta historie. Byl tady voskovec. Já nevím, jak vy jste daleko, nebo o čem jste se bavili. My jsme v té fázi, že jsme se spíše bavili o tom, že tady byla to rezidenční nemovitost jedné ambasády, respektive velvyslance, s tím, že tady měl i svůj kancelář, svůj ambasádu, s tím, že teda teď je to na prodej. My se podíváme na penthouse, který obýval, a tak nějak nám si popíšeme tu nemovitost jako celek, ale nicméně nebavil jsem se o tom konkrétně, abychom si řekli, co se kde nachází, a k historii jsem příliš nešel, jenom jsem zmínil, že to je barokní dům s klasicistní úpravou pozdější, takže tak, jak ji vidíme, tak to je klasicistní úprava. Mě napadl nápad technický jenom, když takhle to, podržíte mi tu kameru takhle na chvíličku. Mě napadlo, že ono, pokud se nepletu, když já udělám toto, tak teďka vlastně tak funguje přenosný? Tady tento mikrofon a vy se ho můžete přendávat. Tak my se ho budeme přendávat. Snad to bude fungovat, já když, přendávám. Když tak mi režie řekne, jestli to funguje, chápem. Teoreticky by to mělo fungovat. Dobrý, tak jo. Tak. Ne, to už bude fungovat. Tak, vítám vás v domě Modré lišky. Pojďte dál. Jinak začneme penthousem a dostaneme se dolů. Jak jsem říkal, je to dům z roku 1644. Bydlel tady voskovec. Je to hnedka u vedle Werichovy vily. Přímo tady... v tomto bytě bydlel voskovec? Ano. Aha, aha. Máme tady nádherný výhledy. Jej, danánku. Tady měla paní velvyslankyně i pan velvyslanec měl hlavní kancelář, kde tady sídlela a měla asi nejhezčí výhledy tady. Jak na řeku, tak i na Werichovou vilu. Já se na tu cenu zeptám na konci, jo? Já si budu představovat, jo? Dobrý. Jinak dům má 415 metrů užitný a z obytný je 383 s tím, že tady měl kancelář, asistent a řidič, paní velvyslankyně. Můžu vás poprosit? Asistent a řidič. Přesně tak. No tady kancelář, počkejte. No tak konec. Jinak ještě nevíme, co s trezorama uděláme. To je ještě otevřená věc. Máme tady dva. On je asi zabudovaný, těžký, ne? A co ty dveře tady kam vedou? Můžeme projít i tímhle. Ty vedou na chodbu. A můžete jít po schodech nahoru. Chodbu, ze které jsme přišli. Takže vlastně tady je jakoby první patro, ano. Ve které by, já si to zase s dovolením nějakým způsobem pro sebe. Ano. Tady si udělám studio, tady si udělám kancelář, tady si udělám zevlárnu. Ano. Jo? Na levé straně můžou být i děti. Já bych jenom doplnil, abychom pochopili nemovitost, a teďka, když se na to podíváme z rezidenčního hlediska, to znamená obyvatelného hlediska, tak si tady můžeme představit, a teďka se trošku posuneme ještě v těch kategoriích trošku dál.
Můžeme si představit někdo, kdo tady bude opravdu bydlet a bude tady mít třeba ve spodních patrech svůj galerii, bude mít třeba sídlo své firmy, může mít velkou firmu mimo Prahu, ale chce mít takové to reprezentativní místo v Praze, kam pozve své velevážené hosty ze zahraničí, může tady mít svůj showroom, možná jsem říkal už, ale galerii obrazů třeba, protože když někdo bude kupovat kouhle nemovitost pro svoje potřeby, tak už asi bude i sbírat umění. To je takový dodatek, co jsem tomu chtěl říct. Děkuji. Tak, půjdeme nahoru. Je to hodně atypický byt, spousta využitelnosti s tím, že pan velvyslanec měl ložnici tam nahoře s přístupem na terasu a s výhledem na řeku. Pak můžete i typovat nebo udělat nějakou soutěž v chatu, kolik stála ta kuchyně, k tomu se pak taky dostaneme, když jsme u těch cenách. Máme tady dvě koupelny, nebo takhle spíš jednu koupelnu a jednu samostatnou toaletu. Jednu šatnu a technickou místnost. Toaleta, jasně, ta je velká jak moje ložnice, ale po. Je to starý dům, tudíž i ten styl je starý a nemusí se to mnoha lidem líbit, ale v této cenové kategorii už jsme tak daleko, že kupující sem přijde a všechno zrenovuje. A cena by neměla hrát roli tady v tom bytě. A já bych teda, mně to nepřijde, že by to bylo předtrenovací. Nebo že by to byl byt z kategorie před rekonstrukcí. No, už jsem tady pár zájemců měl, který už uvažovali o kompletní rekonstrukci a vyházení. Dá se tady dodělat i klimatizace, spousta věcí. Jo. Kuchyň. Takže, dámy a pánové, typujte v chatu, kolik stála tohle ta kuchyň, vy to víte, to dá? Vím. A zkusíme si tady dát nějaký nápovědy. Jinak berme cenu... To je grill, ne? Asi to pokládám, jakože. Z roku 1993, kdy se ta kuchyň sem dávala. Ale jako kuchyň pěkná, ne? No tak to netrefí nikdo. Tak, třeba jo? Tak počkejte. Tak, píšou mega 700 tisíc, půl milionu, 330 tisíc, 800 tisíc. Víc. Víc jak mega. Víc jak milion, ale v 93. Ano. Tady bych jenom poukázal, že milion 93. byl jiný milion než v roce 2022. No to byl dvě? Tak kolik stála ta kuchyně? 1,8 v přepočtu. Takže skoro 2 miliony. Přesně tak. Že 2 miliony za tuhle kuchyně. A co je na ní tak drahý? Jo, to nejste první ani poslední, kdo se ptá. A já přesně taky nevím. Máme tady vybavení od Bosche, myslím. A Gaggenau, německá výroba. Je to na míru dělaná kuchyně. Tudíž... O, jak říkám, ty devadesátky byly trochu divočejší v těch cenách, takže asi tak. Aha. Jinak máme tady funkční krb. Toto je on? Prosím? Toto ano. Je... Jo, tady je krb. Podíváte ze předu. Mě zajímalo ta dispozice, jakoby tady byla půda, ne? Asi kdysi dá... Ano, je to vestavěný prostor, s tím, že se půda trochu navýšila a udělal se tady takhle ten atypický byt. A od kterého roku je ten byt takhle obývaný, víte? Majitel to koupil v 90. s tím, že ho předělal a od roku 97 se to pronajímalo ambasádě. Proto i to takhle vypadá. Ta ambasáda se před plus minus měsícem stěhovala, tudíž vidíme tady nějaký mouchy, které by se potřebovaly opravit, ale jak říkám, to necháme na klientech. Ježišmarja. To je nádhera, tohle stop. A na první straně máte největší zahradu v Praze. S výhledem na Vrychovu vilu. Přesně tak.
No, je tam jediná vlastně, já si mám otázky na vás ještě nějaký, ale co mě teď vrtá hlavou je, proč jsem youtuber a ne velvyslanec? To je otázka. To je veliká otázka. Jako, dobrý. Tak. Můžeme jít nahoru, tam máme nahoru. Taky výhledy. Jenom co ještě tady dole, tady vidím. Ta samostatná koupelna, velká s vannou i s prchovým koutem. Taky mrknout? Ano. Jo, jasně. Máme tady technickou místnost pro veškeré potřeby, co se týče nám umytí, oblečení a tak dále. Mm-hmm. A vzadu máme technickou místnost, ta nemá tak velkou hodnotu, ale můžeme se do ní podívat. Jo, jasně. Jsou tam nový kotle a tak dále. Co vás můžu poprosit, můžeme se podívat nahoru. Tady je, že předpokládám, že tohle je vlastně otevřený prostor, ano. S kuchyní, obývacím pokojem, vlastně asi jídelnou, že jo, mm-hmm. knihovnou, čímkoliv. A tady nahoře je ložnice připravená. Ano. Opět s výhledem. No jo. Tady máme malou terástku. Oh jo. Yeah. Měli i tady grill, takže se dá. Cokoliv. A ta je teda hodně útulná. Můžu asi velmi, můžu, určitě. Co? No, se... snad se nevyvrátíte, ale já vás, když tak zachráním. Když tak chytejte. Já mám teda strach z výšek, ale co bych neudělal pro diváky? Jinak můžete jít úplně až nahoru a tam je i příchyt na klimatizaci, která pak může být vedená do domu. Dámy a pánové, chci poslat ještě hodně donatů. A... jo. Tady vlastně vidíme staré Pavlače, že jo? Přesně tak. Tady, kdybych tento byt měl, tak možná začnu jít zpátky kouřit. Jo, nabízí se to tam. Ano. Moc pěkný. Takže teráska. Ano. A to je všechno. Můžeme se podívat i dolů. 400 let starý sklep. Můžeš se tam jít podívat? Jestli máte odvahu. No mám, no. Tak můžem. To opravdu není nemovitost pro takový lidi, jako jsme my. Můžu říct pár historek. Teďka jsme na újezdě. Dobrý den, Hruška Stanislav. Tenhle ten byt se mi asi líbí víc, jak tamten. Představte si třeba kulatý stůl a tady se sedí, tady se hoduje. Co je tady možná unikátní, podívejte se za roh. Jo takhle. Jo, tady je teráska. Koukám, že majitel pěstuje květiny. Dělají se v tuto chvíli kopie. Ale tohle je prý originál z 20. let. V tu chvíli tamhle vzadu vidíte ještě úplně. Je to okolem těch 140 milionů. 140 milionů, no. Jaká je provize vaší realitní kanceláře?